Jsi dobře. Jsi to našel, jo? Takhle hned, jo? No, ne. Ty jsi dobře. Hele. A už se z něj klube, jo? A je tu Jenda. Jenda. Víš? Hlavou Co to Se nehejbe, veď, nic, ale. nechceme fotky. Co jsou fotky? No, teď jsem tě Někde jako mrdali úplně parádně. To nejde. Ne. Hlavně, Takže hlavně já tam nechci být, ne? Zatím. Hodně to, víš? Tak já to udělám. Tak já to udělám. No musel by si tam jako jí mrdat nějak, ze spoda tam. No. Počkej. Ale přidej mi tam trošku. Já mám hrozně málo. Ukaž to. To je moc hezký. Moc hezký. Přijde mu tam trošku. Musí tam mít nějakou počkej jako píchat. No ale dvojáky to dělá, proč to píchá dvojáky? Hele, tamhle je dobře. Tady je dobře, no. Tam je dobře, hele. Už je. Teď, hele. Teď. Teď jdám, jo? Teď. Aha, kvěk zvědavý, kvěk. Hele, kvěk zvědavý tam, hele. Úplně, hele. Dva kvěkové tam zvědavý, hele, jak krcaj. Tam nějaký koře, nebo se. Ale dva ten týpek, jak tam kouká nahoře. Ty to nenahráváš, ale ne? Ale, ty to nenahráváš. Jo? Takže ono se dají ve dvou, jo, tvořit. Oni ty mají příjezd, jo? No. Tak, po 6. přijdou ještě nakupovat. Poterná. Jo? No a pak vezu malou. Hajají našim. Jakž to? No, jdeme do práce oba dva. No a jdeme na táh, no. Jak oba dva? Co? Jak oba dva jdete do práce? No ona jde, ne, do práce, do Gomelu, já taky ne, tak Jak večer? Ne, zítra ráno, ne, tak malou dáme k našim. Tak by nemusela stávat brzo a někam ji vozit. Jdeš taky ráno, no to... No. Je pátek, ne? No. Tak jo? Aha. Tak co? A jdete na tak, jo? No, jdeš taky? Nejdu. Proč ne? Mě prozvonil. Nic. To je fotka neudělaná. Víš? Takhle, strobo? Stroboskopos. Já píčovina máme doma. Natoč to a puš to na internet. Jedna můra, druhá Auka. a 3 můry. Počkej. Pojď, natočíme nějakou tu reklamu. Osmej, no palíme, zasa. Sonax už nikdy víc. Ta ruka. Sonax ne. Dělej pustotál. Hele. Dívej, no ani nic jako. Čumo. Fajn. So nice. Už tam chodí. Bude tapeta jako cip. Hele, čup. No, já mám bombičku jako. Čup. Okay. Máš tam jako barvy, jsi si dal? Hele, To máš tak barevný. nafuj to ještě tou tvojí mrtkou, jak to je, porovnáme to ty. Asi vůl nebo co? Ukáž, jak to máš ty. Nebo to máš tak jako barevný. A jinak úplně dole to mají odráz. Já, co teda? Vymazat, poslat, ne? Asi odpojit. Ne, to jo. Ale máš tam ještě nějakou jinou složku než... Jo, myslím, že pod standardní, jo? Ne, standardní to ne. Pomáčnou, jo? A.
tam to máš dělat. Jo, no. Když to takhle vidíte dá rovnou, a tu kameru, že tak si nemáš to, tak je to jiný. Tak je to standard. Není. Rovnou, když tam to je standardní. Jo, počkej, vole, tady hele, no. Fotografie, grafika, tóny. A co dál? Jo, tam ty ne? Album. Teď třeba Teresku a takový ty ne, si dám do albumu. Nebudu jí mít mezi tady klukama z hospody.